Nech se máš osmej, ty vole. To je... To je pohyb. To je neuvěřitelný. Always look on the bright side of life. Tak hodně to štěstí. Hodně štěstí, přesně. Tobě taky, tobě taky. Wheel to wheel, going into the field of the Tamburello chicane. Hamilton is forced wide. Ne, VSTčko jenom, jenom VSTčko, Delta. Prosral jsem to. Ondra rozbylo strčila. A Ondra v rámci možností stěla, kurva, kdo mě spamuje. A starém nějak mě vtipá ten Discord. Mě taky. Zapíšu do nějaký společný skupiny. Asi ano, ty. Ale osobně jsem spíš vyznával pět vedle soupeře a čekat, až mu vytečou nervy. Kámo, co to je? Co je, vám něco je, doktore? Co je? Mě někdo spamuje na Discordu ve velkým. Tak to bude u tebe, protože teď už u mě nic není. Nejedno, mám teď důležitější věci na práci. Yes. Zop mě dojíždí. Mě Ondra volá. Myslím, že medium přestává fungovat. Ještě fungují dobře, ale... Tohle se sruje na máte rychlost. Ostrčo retard, Adam retard, teďka. Jdeme na hardy, jdeme na hardy. Určitě už, já nevím jestli na hardy. Je, jsi na hardy. Na hardy? No. To, ale dokonce nedají hardy, ne? Tak... Chceš jako... Chatef... Co on říká, Jeff? Podle Jeffa soft medium. On říká, mě říká medium, hard, ale já nevím, já bych radši šel, já bych šel hardy a... A je to víc ne. Safe jako možnost a pak když bude další, tak dáš mediumka. Tak rozdělím strategie a půjdu na ty softy. Tak to jsi blázen, vole. Když už tak ty mediumka dej, ale ne hardy, ne softy. Půjdu hardy. Z mediumka určitě nebudu dávat chcít na jinou sadu. Zobzám mediumky, okej. Okay. Hardinský to rozjel, ještě mu to sabotne podle mě ta hra. Pojď Honzo, pojď Honzo! Děsíš těma těma výkřikama. Tesárek je? Tesárek není. Tesárek se vyjebal. Mikuš má drive-thru. Nice. Víš, v kolikátým kole končila safety cara? Ne. Čo? Tam jsem mega leknul třeba. Sorry. Já ještě tak dvě kola vydržím, ať mám lepší ty mediumky, navíc může být safety car. No ty určitě čekej jako na sofa.
a pak prostě třeba udělat overcut, ne? Tak ale asi jdu do boxu. OK, já zůstávám. Nešel jsem do boxu. Já si myslím, že se to jako nevyplatí, jít do boxu. Myslíš, že ještě 8 kol dají ty pneumatiky, jo? Hele, mně se na něj jde dobře. Ale budem to riskovat puncture. Nebudem, vole. Myslíš, jo? Dám na tebe. Kdo je skvělý puncture, tak je Ondra, který má medionky. A Dominik. A Dominik. Ty jsou ve větším risku a u těch je ten pitstop jakoby očekáván, ale... My teoreticky můžeme prostě až do konce. To je chvíli, už se to přestávají vyplácet, no. Přesně tak, no. On to chce dát taky do konce na těch mediumech. Jako na 6 kol už se mu fakt nevyplácí zajíždět. No ne, no. A přišel by tím o šance o ven. Kde je vůbec Buče? Za mnou. On šel do boxu? Yes. Jak je daleko za tebou? 23 sekund. Oh. Ty pneumatiky to dají fucking tak. Je to úplně v kodu. Potřebuji počítat tak, aby mi to vyšlo, že ho předjedu poslední kolo. Teď jsem to chtěl říct, že musíš začít pomalu taktizovat. Ale teoreticky já ho můžu jako předjíždět na více částí trati, jako já mám to lepší tempo. Mhm. Jako já na to mám. Tak to je fajn. Okay, Lewis, close that gap as much as you can. It's hammer time. Jsem 4,3 za Ondrou, pokud Ondra dostane 5 sekund za ten kontakt s Trčelem, tak jsem před ním. Nice. Ah, ty vole. Já jsem ho v posledních kolech začal strašně dojíždět, ale je úplně mega. Ah. Pěkně jinak, pěkně.